Dámy a pánové, vítejte u tohoto videa. Jednoho dne, 21. ledna, jsem se já rozhodl, že si udělám YouTube kanál. Dneska je 20. No a já musím udělat urychleně tohle video. No, tak doufám, že vám to nevadí a tady máte speciál. Top 5 nejlepších videí za tenhle rok, co natáčím. Dobrá, někdy to můžou být i série, ale doufám, že to tak budete počítat. No, jdeme na to. 5. místo, Ci i Johry. V téhle týze, v téhle tý sérii, jsem se snažil vybrat Ci i Johry a ně dát do videa. No, to by asi bylo vše, co by jsem k vám k tomuhle řekl. Už máme 7 dílů, takže pokud jste je neviděli, tak si můžete jít kouknout. No a jo, můžeme se přesunout na číslo 4. 4. místo, Doom versus Doom. Doom versus Doom je minihra, ve který si vybereme dva bloky, postavíme z nich zeď a potom si je vylosujeme, postavíme Doom. Doom z těch bloků, který jsme si vylosovali. Můžete se koukat, jak se Doom vyvíjí, a nebo na ty krásné stavby, které jsme postavili. A nebo se můžete posmát vše možné tomu, co postavil Vojta. Třetí místo, reality show. Tato reality show se jmenuje Rozpálíme tajemství. Jsou tu tři herci. Je tu Citron, pak Margot a
pak čokoláda. Pak je tu ještě pan banán, paní fixa, pak pan prosa. Tato show je o tom, že řeknou nejhorší věc, co se jim stala, a my jim pomůžeme. Nebo aspoň se to pokusíme. No a nakonec se stane věc, kterou nikdo nechtěl, aby se stala. Druhý místo TV. TV je prostě televize. Jsou to zprávy a je to docela starý video, takže se tam budeme překřikovat docela dost. Je jedno z prvních. No a tady vám řeknu jednu věc. Na 100% se aspoň jednou zasmějete. Páč, tady se nemůžete nezasmát. Tady to je prostě vtipný video. Existuje pak ještě TV2 a to je vlastně to stejný, akorát na jiný mapě a nejsme 4. Takže jo. A teď cenu, že úplně nejlepší, podle mě nejlepší sérii za tenhle rok dostává dobrá. Dostává to věci, které se vám můžou někde stát. Tahle ta série má sice jenom 3 díly, ale je taky docela slandovní. No, má v těch 3 dílech tady máme věci, které se vám můžou stát v Mekáči, věci, které se vám můžou stát v obchodě a věci, které se vám můžou stát na záchodě. Teďka připravujeme věci, které se vám můžou stát na nádraží, ale asi si jim trošku počkáte. Tato série je zábavná a taky má hodně lajků, takže si myslím, že jste s ní spokojení. Dobrá, tohle bylo vše. Tohle, ještě vám říkám, že tohle byl můj názor. No, a můžete se kouknout na videa, které jste třeba neviděli. Tady můžete vidět nějaký videa. Jestli nějaký z nich neznáte, tak se koukněte. A můžete dát like, aby jsme věděli, že se vám to líbí a že v tamtích sériích můžeme pokračovat. No, a to by bylo vše z tohohle videa.